vítám u dalšího dílu z Minecraft. A teďka jsem na parkouru a pojďme hned na to. Ale počkejte, tady to rozbilo, co jsem nechtěl. Jo, a já jsem vám chtěl říct, když si stáhnete tenhle Minecraft, tak dělejte. Jo, počkejte vlastně lidi, jestli máte Minecraft, jestli ho znáte Minecraft, tak já vám něco poradím. Musíte dávat na ně pozor. To je parkoury, když se ho stáhnete. Parkoury jsou taky ještě těžší. A počkejte, co vám tady blábolím. Pojďme radši se vydat. No tohle. Takhle. Tak. Jak vidíte, ještě jsme to neopravili. Jsem si myslel, že jo, ale jestli znáte blbou hnusnou holku, víte, co jí řekněte? Víte co, řekněte jí, jestli nějaká na nás myslela, tak já vám poradím, co vám jí můžete říct. Hele, víš co, ty blbko, smysly.